Vážení cestující, rychlík číslo 1146, linky R21, společnosti Arriva ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, Turnov a Tanwald, pravidelný odjezd ve 13 hodin 22 minuty, odjede od 6. nástupiště, severní část, služebně z 28. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1170, linky R26, společnosti Arriva ve směru Písek a České Budějovice, pravidelný odjezd ve 13 hodin 23 minuty, odjede od nástupiště 1A, služebně z koleje 11A. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.